Sobotní protivládní demonstraci v Praze označila na sociálních sítích předsedkyně sněmovny Markéta Pekarová Adamová za dny Varšavské smlouvy. Tím ale naštvala opoziční politiky. V partii Terezie Tománkové dnes šéfka sněmovny vysvětlovala své přirovnání. Tam zazněla slova o tom, že bychom měli vystoupit z Evropské unie, tedy se ochudit, oslabit Českou republiku a její občany, že bychom měli vystoupit z NATO, tedy vrhnout se v šanc všem nepřátelům a oslabit svoje bezpečnost. To si myslím, že je potřeba také říkat. Za co tam ti lidé plédují, ať už na pódiu, nebo čemu ti tleskají lidé pod pódiem? Nazvat to dny Varšavské smlouvy nebo dny Varšavské smlouvy je úplná arogance moci. To jsou, paní předsedkyně, lidé, kteří využili svého ústavního práva a šli vyjádřit znepokojení nad tím, jak tady vládnete. Je to přirozené, je to demokratické, je to vyjádření a že se sejdou naprosto v pořádku, pokud se chovají protiprávně, je v pořádku, když se zakročí. Zaregistrovala jsem, že vlastně celá demonstrace byla svolená panem Reichlem, takže já to vnímám demonstraci jako vyjádření nějakého politického názoru ze strany těch svolavatelů. Já jsem nezaznamenal v zásadě jedinou demonstraci, kde by ti účastníci, nejenom svolavatele, ale ty účastníci nezískali nějaké nálepky. Vy jste to tady řekla, dezoláti, proruští trolové, pak se zkoumalo, kolik mají zub.